Ahoj, vítám vás u dalšího videa k maltraktorku HEX 7100. Takže takhle to teďka vypadá, v takovéhle to fázi. A jdem si ukázat, co jsme tam vlastně na tom všechno udělali. Jdem to zkouknout. Takže když to vemu odpředu, tak jsme si tady udělali závaží. Vyměnili jsme kola, dali jsme kola z Vary. Do kol jsme si tady takhle namontovali závaží. Namontovali jsme si zrcátko. Namontovali jsme si taštičku na nářadí, světlo. Pak jsme si tady udělali tu zajišťovací packu na spojku. A pak jsme si vlastně postavili sůlku. Tak si obejdeme celou tu. Takže zatím to vypadá takhle. Teď spíš bude taková ta sezóna, kdy se s tím bude jezdit, pracovat a zase další věci asi budeme dělat až pak přes tu zimu. Nebo jestli něco bude, tak něco natočím, ale spíš teďka nějaký občas video udělám. Jakoby maltraktor HEX 7100 v akci. Tak jo. Tak jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru, odebírejte a u dalšího videa. Ahoj.